Já jsem myslela, že to bude to odpalovat, já jsem chtěla zpomalený záběr natočit. Tohle? Jo. No ty jsi krásej, že když mu mrdneš dozad, se dozadu dopředu. Vidíme po blbě. Počkej. Teďka byly smazáno hromadu vlogů, teď jsem přišel od ženy. U ženy jsem si objednal jídlo, který mě dneska přijde, mňam, mňam, mňam. Dobrý den, Žradelna, já akorát vyjíždím Trychnova, ale nemůžu tady nikde najít vaše číslo baráku nebo byt. Jo, no ona je to jedna dlouhá ulice. Tak jo, moc krát děkuji. Jo, děkuji. Naschledanou. No. Dobrý den. Tak se děkuji, ale navedlo mě to jakoby k tomu parkovišti tady, jak jsou auta. Jo, jo, tak já jsem za chvilku před barákem. Jo, tak já děkuji. Jo, díky, naschle. Proč jí říkám naschle, když za chvilku, vole, tam jsem, ta jedna stará, vole. Jestli mi dá mý jídla, vole, jak jí zašteknu, vole. A říká, tvoje reálně, řekli, že budou 90 minut, že to bude trvat. Jsou tady po asi 150 minutách, neboli po asi 2,5 hodiny. Tak to máme tady. Ach. Tak. Takže, ale hoši jo. Já se musím pochlubit, je zdraví, jo, jinak pozdravuju tady lidi, jo. Já jsem jí dal 15 korun z propitné, jelikož... Čo, mám tady tatarku v kelímku hrstlou, vole, mám tady Coca-Colu, vole, jo. Tady s tím se nebudu srát, vole, oni mi to dají, vole, do připínacích. Tak, a mám tady mít krokety. No s něma se teda přehnali. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 kroket, no ty pí. Který vypadá... Který vypadá docela dobře, jo. Vypadá jak takhle, vole. Jako... No. Ani město Itálie. Nevím, jaký je hlavní město Itálie? Nemluvím s tebou. Jaký je hlavní město Itálie? Ty to nevíš? Vím, ale nejsem si jistá. Mluv. Jaký je hlavní město Itálie? Nevím. Nevíš. To, že jsi řekla, že v Rakousku se mluví rakousky a ne německy, to už je jedna věc. Zdar lidi, vole. Kdybych nedostal ban, tak by tato video vyšlo 19.1.2023. Proč? 19.1.2018 jsem si vytvořil můj YouTube kanál Zdenda Kysilko. Tento kanál jsem potom přejmenoval po nějaké době na Zendyho Party a tak se jmenoval furt. Jelikož jsem o tenhle účet přišel z důvodu, že mě někdo hacknul, tak jsem se rozhodl vytvořit si nový YouTube kanál Zendy Kysilko. Tenhle kanál se hodně rychle dostal nahoru, jo, třeba 100 odběratelů za první týden a potom to už šlo úplně jednoduše. Během asi 2 týdnů, měsíce a 2 týdnů, tak jsem dostal další ban. Důvod není známen. Jo, mrzí mě to, takže jsem si vytvořil další YouTube kanál. Na tomhle YouTube kanále teďka natáčím, jo, přesně na tajtom. Je to 5 skudních let, to zní úplně blbě, uvědomte si, já jsem na YouTube 5 let. S tímhle videem vám taky chci říct, že bohužel už po tom, co dovydám všechny díly Subnautiky, tak mezi tím budou samozřejmě nějaký vlogy a potom už budu vydávat jenom vlogy. A až budu na střední, tak to bude problém, jelikož já nevím, jaký vlogy budu natáčet, jestli tam vůbec budu moc natáčet a takovýhle. Na střední se točit už nebude, tak ty videa moc vycházet nebudou. Tím pádem už videa moc vycházet nebudou, už to bude pěkně v prdeli. A jo, bohužel, tak se to stává, takže jo, užívejte a jo, až dovydám Subnautiku a nějaký ty videjka mezi tím, tak potom už toho moc vycházet nebude. Taky jsem se chtěl pochlubit se svým 8 let starým penálem. První třída, měl jsem nějaký s dinosaurama penál, ale tady ten mám od druhé třídy. Ano,
chodím do 9. třídy. Už jsem si koupil dva další penály, jeden z toho jsem používal fakt jenom na to, abych v tom měl ty věci, protože učitelky prostě najednou až někdy v 8. třídě po nás chtěli pastelky. No a teď jsem si koupil taky ten klasický hluboký, jelikož si často kreslím a dělám pič. Ne, tak abych měl kam co dávat. Ale ano, tohle je ta legenda, která je popsaná už tak od 5. třídy. Budu muset bohužel. What the fuck? Tady jsem já, tamhle je Dodos a tamhle je Oldřich. A není nikdo vidět, kurva. Vysoký a ovec. A tenhle je zrovna menší, takže je vysoký. Vysoký jako já. Polský Abych se tady nějak moc nerozkecal, tak vám to povím tak trošku rychle. Tento vlog jsem dostříhal, skoro ho měl i uploadlej, ale dopadlo to tak, že jsem ho nevyrenderoval a napadlo mě udělat trailer. Trailer dopadl tak, že jsem si ho skopíroval, uložil, udělal z toho trailer. Dopadlo to tak, že se mě uložili trailer data na tento vlog, takže jsem tenhle vlog vlastně stříhal od znova. Tenhle vlog měl asi 20 minut, je z toho 7 minut, omlouvám se, ale... I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cutting that dough.